Kulturní dům v Bolaticích se zaplnil nejrůznějšími druhy narcisů. Vystavovatelé se sjeli z širokého okolí, ale také z okolních států, aby předvedli své pěstitelské úspěchy. Je to Slovensko, Polsko a Česko. 340 odrůd tady mají. Nad barvami květů doslova přecházel zrak a omamující vůně se nesla již zdaleka. Ke květům si mohli návštěvníci nejen přivonět, ale také obdivovat jejich stvárnění na malířském plátně, a to díky malířce Libuši Markové. Protože my už to děláme léta, takže my jsme tak sehraní, že my jsme to měli za půl dne, dá se říct, hotovo, jo? Ale s tou přípravou celý den jsme na tom dělali, ale zase přivést květiny, z dálky odvést, všecko nachystat. Každému návštěvníkovi milujícímu květy tak v tento den zaplesalo srdce a zlepšilo náladu z deštivého počasí, panujícího v tomto období. Když už máme takovou krásnou výstavu, tak bych chtěla poděkovat všem těm, kteří vypěstovali tyto krásné květiny, kteří se zúčastnili, nachystali. V podstatě ta hlavní organizátorka byla paní Vlasta Honíková. Vzhledem k množství vystavovaných vzorků byla organizace velmi náročná. Přesto to pořadatelé zvládli s přehledem. Z Boletic Markéta Jeníková.